Aby byla tour skutečně kompletní, musím vám ukázat i záchod. Tady je asi nejvíc zajímavý to, že hned po příchodu na záchod se vám automaticky zvedne prkínko, no a jakmile máte hotovo, tak vám to umí vyčistit i zadek. Ložnice je řešená tak, že je tady v podstatě taky, jako v obýváku, velký prostor, kde je tatami a na té tatami je madrace. Takže opět japonský minimalismus a prostě já nevím, čím to je, ale to tatami ve mně úplně vzbuzuje klid. My, když jsme vlastně v prvním vlogu v Tokiu zažili ten čajový ceremoniál, tak já už se nemůžu dočkat na to, že bychom si ho chtěli zopakovat, protože to je tak uklidňující záležitost. Teďko se nacházíme v koupelně. Tady je to vlastně řešený tak, že jsou dvě umyvadla vedle sebe se zrcadly a světly. Teoreticky jedno pro Lucku, jedno pro mě. Hned vedle je prosklená sprcha, která může vlastně sloužit i jako venkovní, protože stačí jenom vlastně odhrnout tyhle ty skleněný posuvný dveře. No a teď to nejlepší. Je to tahle ta venkovní vana, betonová, vylitá z nějakého surového betonu. To je za mě úplný highlight tohohle ubytování. Je to vlastně s výhledem na bazén a na moře v dáli a dává to tomu úplně krásnou perspektivu.